Hello, dámy a pánové. Dneska je to další povídací video. Takže je tady taková věc, a to zvýšení kvality mikrofonu. Že nevíte, jak teďka natáčím, mám zvuk z notebooku, proto to zní tak hrozně. Takže jsem se rozhodl si koupit mikrofon. Za pár dní, možná let, já nevím. Ale každopádně bude kvalitnější zvuk, což je hlavně moje priorita, tím, že nemám úplně zaměřený, pas mi tady bručí, úplně nemám zaměřený videa na nějaký vlogy, když jeden přichystaný mám, ale nevím, jestli ho postnu, ale když tak vám to tady řeknu. Každopádně, pokud byste se někdo ptal, tak stříhám v CapCutu. Proto ty videa budou bez nějakých super efektů, ale vám teda jako nebudu lhát. Cracknul jsem CapCut, mám tam speciálně, prostě jsem si udělal něco v souborech a teďka tam nemám watermark, takže jako teďka tam není watermark, což je za mě super, že tam nemusím mít ten watermark. A zároveň jsem totální ňouma, takže jde absolutně v pohodě a vyznám se v tom programu. Dál tak bude ten rockový festival, co jsem teďka na něm byl. Byl jsem tam s kamarádem, jmenuje se Šiška, asi ho znáte z minulých videí, je to ten ňula, co se mnou hrál tu Zeldu a ten Mario, teda ne, ty sporty. A ten byl se mnou na koncertě, na festiáku, byl tady u mě za barákem, takže vlastně, ne, kecám. Jsem Petrova. Takže teďka tak jsem na prázdninách u jedných známých a tady tak to bylo za barákem, ne u mě. To pozor. Takže mých známých za barákem to bylo, který jakože jsou sice kilometr třeba odsud, jenomže oni bydlejí zatím a takhle je tam velká smyčka. Takže to je jako hodně takový to. A proč mi hlavně nechce dělat to video z toho rockového festivalu? Protože bych musel cenzurovat úplně všechno. Doslova, já jsem potom nějaký tý jako kapele, potom jsem si dával už i obličej, i šišku tam, ale nechce se mi to cenzurovat, takže to možná ani nevydám. Nebo to vydám bez cenzury, ale to uvidím, že bych to když tak musel smazat. Ale co je hodně důležitý, tak je, že možná si budu dávat teďka pauzu. Nevím na jak dlouho, ale je to právě kvůli tady ty věci, co teď vidíte. A tím myslím animace. Protože potřebuji nějaký animační program, který je zdarma. Jenomže je to takový, no, jako asi chvilku si ještě počkáte na nějaký frame by frame animace. Buď koupím Photoshop, anebo to budu dělat přes StupidTube, protože to je úplně nejlehčí věc na dělání animací. Ale ještě si budete muset počkat, až někdy zítra nebo někdy to, tak jedu domů. Ale počítač mám sebou, takže můžu natáčet. Ale jako ty kokos. Další, co bych vám chtěl říct, tak je, že proč nejsem tak aktivní, jako jsem byl dřív. Protože mě zase chytlo hraní her na Switchi. Stáhnul jsem si Warframe. Kam jsem tak závislý na Warframeu, ještě mě baví hodně Fallout Shelter.
to jsou 2 peak hry. Ale u toho Fallout Shelteru je to takový, co se děje těm troubům, kámo, já to rychle musím zapnout, kam musím jim dát vodu, prostě jídlo, elektřinu, prostě. Je to taková, když někoho pošlu na výpravu. No ale pravdě jako co neznají Fallout Shelter, tak jsou vlastně tady ty informace úplně zbytečný. Takže proto tolik nevydávám, protože teďka se věnuju hraní docela. Ale mělo by se to za třeba měsíc vrátit, ten content, ale ještě uvidím, protože by pak měly být ty animace, ale zase mi potom videa budou dávat více času zabrat. A další informace je, že možná budu switchovat ten stříhací program. Možná ho vyměním za stříhací program jménem DaVinci Resolve. Asi ho jako znáte, ale je to prostě stříhací program profesionální. Už jsem se v něm pár měsíců učil a co mi to šlo, ale CapCut je takovej. Štve mě, že tam nejsou odemčeny ty efekty, protože je to takový, že se mi to úplně nelíbí, ale tak holci to vydrží, budete muset vytrpět s těma blbýma efektama. Pak když přepnu ten DaVinci Resolve, tak budou zase trošku méně propracovaný videa asi, nebo já nevím, protože tam budou náročnější dělat ty videa, bude to prostě větší věc, než kdy větší věc, já jsem taky dobrý. Bude to těžší, než tady na tom CapCutu. Hele, když jsem to natáčel, tak jsem tam dával ještě nějaký random tier list a to když tak dám na jiný video, protože se mi to teď nechce editovat, ale nebojte, bude to. Ale dáme si teďka autor songu a tedy odběr. Dáme takový change. Ale každopádně, abych to nějak ukončil, tak čová jsem Trouba a ostatní Troubové nemlete si hlavy vozit, když jste blbý. Teda Troubové, promiňte. Já taky. Všichni jsme Troubové v něčem a to si je potřeba uvědomit. Takže pokud vám někdo nadává, že nejste perfektní, dude bro, seš taky Trouba. Actually, jestli ti nejde angličtina, tady zase provádím za voice over, prostě konec.